na tej ľudskej věži. Zlatá Máňa leží a na ní teatroložka a překladatelka z francouzštiny. Je dcera Františka Kožíka, čestného občana města Hluk. Je autorkou nebo spoluautorkou několika knih, mimo jiné i knihy o svém otci, nazvané František Kožík, tisíc slov o lásce. Paní magistra Alena Kožíková. Druhým hostem je pan doktor Josef Jančář. Pan doktor Josef Jančář je významným etnografem se zaměřením na lidová řemesla a lidovou uměleckou výrobu, zemědělské hospodaření, lidové stavitelství a bydlení, muzejnictví, problematiku folklorních slavností a festivalů či na postavení lidové kultury v současné společnosti. Je autorem mnoha odborných publikací a studií, spoluautorem několika lokálních a regionálních monografií. V současné době aktivní penzista, stále se zabývající etnografií. Je autorem knihy Hluk, nejmladší město Slovácka. Získal cenu Ministerstva kultury za rozvoj tradiční lidové kultury a folkloru za rok 2008. Pan doktor Josef Jančář. Pan magistr Jiří Mitáček, PhD, je hlucký rodák, vystudoval obor historie pomocné vědy historické na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. Od roku 1998 pracuje v Moravském zemském muzeu, kde 10 let působil jako vedoucí historického oddělení, v posledních letech jako ředitel historického muzea a náměstek generálního ředitele pro odbornou činnost. Dne 1. července roku 2016 byl jmenován generálním ředitelem Moravského zemského muzea a je autorem mnoha odborných publikací a studií, odborný redaktor mnoha vlastivědných monografií i publikace Hluk, dějiny města vydané v roce 2011. Pan magistr Jiří Mitáček, PhD. Já samozřejmě městu Hluku přeju všechno hezké a existovala jsem tady několikrát a vždycky jsem tady byla velice ráda. Můj otec František Kožík, když se ho zeptali, které svoje dílo pokládá za největší, tak trochu s humorem a trochu s hrdostí odpovídal, že to je hlucká věž, hlucká tvrz. A opravdu to jeho dílo Na dolinách svítá, později to vyšlo jako Hejtman Čarovec, tak způsobilo, že ta hlucká tvrz nebyla zbořena, ale že byla obnovena a že žije vlastně dodnes. Tehdy na tom románu spolupracoval velice se svým otcem Františkem Kožíkem, který se narodil v Hluku, v domku tady pod tvrzí, pak chodil na gymnázium do Uherského Hradiště, kam chodil i nakonec otec.
do Uherského Hradiště, čili patřili oba k tomuto kraji. A ten dědeček, že na něho vzpomínám při této příležitosti, tak tátovi velice pomáhal s dialektem, protože táta chtěl, aby to bylo psané pro tento kraj, a i vybíral písničky, které se tam citují. Táta měl velice hezký vztah k hluku, vždy se zúčastnil dolňáckých slavností, hodů, jezdil jsem často, měl přátele mezi muzikanty Hradišťanu i Dolňácka a vlastně ten vztah k tomu kraji a k hluku předával i mě. Já vím, že jsem se zpočátku, když jsem tady byla poprvé, tak jsem se divila, že všichni, u koho jsme byli, tak to byli Kožíci. Protože ten dědeček měl hodně sourozenců, táta, bratranců, sestřenic, takže ten rod tu byl. Ale i když myslím, že tolik Kožíků tu už nenajdu, tak přesto přátelé a vztah k tomu kraji stále mám. Já bych velice poctila teda, nebo blahopřála paní Marii za tu minulou knížku, které nazvala Fotoalbum, kde vlastně propojila tu přítomnost s tou minulostí, velice chytře vybrala ty fotografie a vlastně to motto má i pro nás velký význam. Kdy ona napsala, že ta knížka je pro ty, co přijdou po nás, poctě všem, kteří tu byli před námi. A proto i vítám tu její novou knížku a přeji jí hodně čtenářů. Přeji vám příjemné odpoledne. Ačkoliv nejsem Hlučan, napsal jsem tu knížku Nejmladší město Slovácka právě před 50 lety v roce 70. Jak jsem k tomu došel? Zřejmě tehdejší předseda MNV, pan Kašpara, mě se možná znal jako ředitele Slováckého muzea, anebo jako spolupracovníka Jaroslava Staňka a Hlučanů, kteří připravovali v roce 64 dolňácké slavnosti. Takže mám jaksi k hluku tím, že jsem musel sesbírat nejrůznější materiál, řadu lidí navštívit, bohužel už nejsou mezi námi. Rád bych vzpomněl hlavně kronikáře pana Duvku, který velmi pečlivě vedl obecní kroniku, a řadu dalších lidí. V každém případě vám blahopřeji k takové dnešní příjemné, pěkné, hodové pohodě. Děkujeme. Hezké odpoledne. Já jsem kdysi v jednom textu použil takové přirovnání, že psát o historii je jako popisovat zahradu. Zahradu, ve které rostou různé rostliny, stromy, byliny, některé přínosné, některé méně přínosné, ale když jsem psal i o hluku, tak jsem vždycky věděl, že v té zahradě, kterou naši předci nám tady v hluku předali, žádné cizopasné rostliny nejsou, že ta kniha, kterou dneska tady jsme znovu přivítali do života, i ta návštěva, ten počet vás, jak vás tady vidím, že jste přišli vlastně spolu oslavit hody a vlastně přivítat novou knihu paní Plačkové, jsou jenom dokladem o tom, že vlastně hluk ty kořeny má velmi hluboké a jsou dalším generacím předávány ty tradice i ta historie vždy stále a stále nově ve stále vysoké kvalitě. A že nemusíme mít obavu o tom, že by ta zahrada, o které jsem mluvil na začátku, jednou splanila. Tady v Hluku byla vždycky krásná, obdělaná, že Hlučané byli vždycky dobří hospodáři. A já přeju Hluku, aby tomu tak vždycky bylo. Děkuji. Děkujeme. Já bych poprosila bývalé pány starosty. Pane Směšný, mohl byste pár slov pro Hluk?
při jedné sobotní odpoledne. Zase to připadlo na mě, mě se těžko mluví. Já tento poklad Slovácka mám v ruce, dostávám velikou žízeň. Ale určitě velice rád na ty roky, které jsem prožil tady na městském úřadě, vzpomínám. Nebylo to sice dlouho, ale našli by se tam i pěkné historky, ale bohužel není po 22. hodině, tak ještě musíme počkat chvíli. Jinak bych přál nejenom hluku, ale i vám, občanům, aby se ten dynamický rozvoj hluku pořád pokračoval, aby hluk měl pořád tolik ochotných lidí, kteří dokážou podporovat tradice a zvyky, které v hluku byly. A jinak vám ještě přeju příjemné prožití tohoto dne. Dobrý den, také vás pěkně zdravím. Já moc dlouho nemůžu mluvit, protože já jsem sloužil pouze 4 roky. Ti matadoři přede mnou a za mnou, ty mají vyšší zásluhy. Jenom chci říct, že hluk mě fakt štěstí, že i za minulého režimu a za tohoto režimu se tady proběhly docela velké investice. Já když nastoupil v 90. roce na úřad, rozpočet byl necelých 10 milionů korun, jenom tak pro ilustraci, kilometr plynovodu stál 1 000 000. Teďka má město rozpočet přes 80 milionů, takže myslím si, že město má dobře našlápnout. Takže přeju městu to nejlepší, ať se mu daří, ať se rozvíjí, ať má dobré vedení ve městě. Díky vám, ahoj. Děkujeme nejmladšího bývalého pana starostu, pana inženýra Jana Šimčíka. Dobrý podvečer taky ode mě. Já bych ještě trošku navázal na Františka Kožíka. Je fakt, že když jsem hrával v Dechovce Šarovec, tak tehdy nám František Kožík udělil právo nést jméno Dechovky Šarovec podle hluckého hrdiny. A pak jeho texty ze spolupráci se Slávkem Smíšlovským se staly legendami jako Za tichou Moravu, Slunko krásné, Hlucká polka. Takže já myslím, že za to patří vám Františku Kožíkovi obrovský dík a právě mě čestným občanem Hluku. Co se týká starostování, moji předchůdci říkali, že to byly chvíli, já jsem tady byl trochu déle, ale já myslím, že to na tom nezáleží, jak dlouho je člověk starostou ve vedení města, záleží na tom, co po něm ostane. Takže ono to zhodnotí až historii, až tady nebudem třeba za 200 roků, ale já myslím, že jsme se všichni snažili, aby to město zkvétalo k tomu nejlepšímu obrazu, aby ten folklor tady zůstal a do budoucna to přeju to samé dalšímu vedení, které vzejde z dalších voleb, aby se jim tady dařilo dobře, aby to ta pohoda Hlucka byla minimálně taková, jaká je doteďka. Takže pěkný večer. Děkujeme. Už se dostáváme do takového pomyslného finále. Já poprosím pana místostarostu, pana magistra Zdenka Bodka. Hezké odpoledne, vážení přátelé. Já, protože sloužím zatím rok a půl, tak nemám ani storky před 22. hodinou, ani poté. Takže spíš jenom poděkuju. Poděkuju za prvé našim hostům, kteří se dneska zavítali. Udělali si čas v tomto horkém odpolední, čili paní Kožíkové, panu Jančářovi a panu Mitáčkovi. To je první poděkování. A to druhé je našim bývalým starostům za to, v jakém stavu nám předali ke spravování toto naše krásné město. Takže děkuju všem třem, kteří tady stojí, i všem před něma, kteří už bohužel nežijí, protože moc si přeju, aby s podobným vděkem, s jakým dneska my přijímáme vedení tohoto města, tak jednou učinili i naši následovníci. Přeju vám hezký zbytek dne. Děkujeme panu místostarostovi a Martina Křižana o pár slov. Dobrý podvečer. Milé děti, možná to nevnímají, ale to vůbec nevadí. My jsme tu všichni mluvili, nebo ti moji, co mluvili přede mnou, mluvili o tom, že co všechno město mělo, co za 50 let mohlo vybudovat nebo vybudovalo. Ale všichni sami dobře vnímáte to, že bez těch lidí, které to město má, to nikdy nepůjde. Historie ukazuje, že máme města, které byly velmi významné ve středověku a dneska mají třeba 2-3 tisíce obyvatel. Hlub má téměř 4,5 tisíce obyvatel. I když je mladé město, co se týká historie, tak si myslím, že má opravdu našlápnuté velmi dobře. A aby v tom pokračovalo, tak není o tom, jestli tu bude tvrz nebo kostel. Pochopitelně si těchto dominant hluku vážíme a budeme si je vážit. Ale o tom, jak předáme tyto návyky těm našim dětem a v tom, jak je budeme dál podporovat, aby to, co bude dělat město městem, jsou opravdu ti obyvatelé, ti naši občané,
a v tom vidím tu vizi do budoucna. Pokud my je budeme dobře jakoby ty děti vychovávat a uvádět je, tak je zmiňovat do folkloru, do muziky, do ostatních kulturních věcí, tak věřím, že město Hluk opravdu bude městem, kterým budou všichni obdivovat, když sem přijedou a budou vidět, že to město žije. Že to není jenom krásné památky, které tu zůstaly po předcích, které bychom měli opravdu poděkovat, že ty památky nám zachovali, ale hlavně, že nám předali tu výchovu a ten smysl toho, jak vnímat tu budoucnost, aby jsme ji zachovali pro budoucí generace. Tak děkuju všem, kteří mluvili přede mnou i našim hostům. Děkuju všem, kteří jste přišli dneska na tento slavnostní podvečer a přeju vám, aby jsme společně ten Hluk do dalších minimálně 50 let vedli jako schopné a výborné město, protože o tom, jak to město bude vypadat, především rozhodujete vy, občané. Tak přeju vám, aby vy jste si to vnitřně uvědomili, že to není jenom na nás, na starostech bývalých a místostarostech, ale především na vás, protože jak si budete vy, tak to město bude navenek. Tak ještě jednou hezký večer. Já děkuji všem za milá a povzbudivá slova a poprosím, pozvedněme číše i vy všichni, co máte před sebou a připijme na zdraví našemu městu Hluk.